Nesekej se, prosím. To je blbé. Matouši, pojď sem. Ježiš, ty kreten. To není možné. On to dělá každý den ve škole. Ty nemáš nohy, ty sama nemáš nohy. Pojď sem, Tedu. Počkej, tady je světlo. Co to je, do prdele? To je dlaž... Oj. Oj. Roztáhni, rozbíj se věci. Nemáš nohy. Dlažebníko, Skody, ty nemáš nohy. Já nemám nohy, ty. Ale ty máš parohy. Kreten. Zálený. Když jde, které já půjdu. On má Tak barvu. tak. Jaký ty... Matouši, jsi spadlej. Hele, Matouši, koukni. Nemůžu. Pojď, dělej. Trosko. Sama nemáš nohy. Já už nemůžu odskát. Proč ne?